kníže z šedého dávnověku, rytířský ochránce země, mučedník. Věčný panovník, ke kterému po staletí směřovaly modlitby chudáků i králů. Svatý Václav byl vládcem země a světcem zároveň. Úcta k němu ve své síle neměla v Evropě obdoby. Opravdu zahynul rukou bratra, který ho pak svatořečil? Byla jeho zbožnost na úkor rozhodnosti nebo silou, která mu pomohla zajistit budoucnost státu? Vedla ho spíše západní racionalita nebo východní intuice? I anglická vánoční koleda o něm zpívá, že obdarovával chudé a činil zázraky. V podobě vladaře a mučedníka vstoupil do legend Evropy jako první a provází naše dějiny v dobách dobrých i zlých. Příběh o Václavovi a Boleslavovi se podobá biblickému vyprávění o Abelu a Kainovi. Jakoby bratrovražda na úsvitu lidských dějin našla svou paralelu na počátku dějin českých. Připomíná také báj o vzniku Říma, ve které zakladatel Romulus zabije bratra Réma. Utrpení, krev i slzy pokání měly pro vznik něčeho nového zvláštní význam. Český příběh začíná počátkem 10. století, kdy se knížeti Vratislavovi a jeho manželce Dragomír, čili Drahomíře, narodili dva synové, Václav a Boleslav. Vlivem Václavových prarodičů, nadšených křesťanů Bořivoje a Ludmily, přijali Češi víru a kulturu z Velké Moravy. Brzy poté se ale Velká Morava ocitla v krizi, zmítána útoky nepřátel. Tím se Čechy dostali do sféry vlivu mocné Franské říše, kde byl spor mezi panovníky Bavorska a Saska. Češi měli od roku 895 vazbu na Bavorsko, ale do zmíněného konfliktu nechtěli zasahovat. Vratislavova manželka Drahomíra by zapojení do protisaské fronty asi viděla ráda. Pocházela totiž z dosud pohanského kmene Luticů, který vedl se Sasy nekonečné války. Slovanská jména bývala volena jako určité poselství nebo úkol. Například jméno babičky Ludmily znamenalo, že jeho nositelka bude milá lidu. Drahomíra byla drahá míru, tedy světu. A jména Václav, Věnce, Slav a Boleslav, Bolieslav, vyjadřují totéž, více slávy. Pan tatínek, který se ostatně jmenoval Vratislav, že to znamená ten, kdo navrátil slávu, si zřejmě přál, aby jeho synkové pokračovali v jeho díle a získali nově založenému knížectví ještě více slávy a ještě více proslulosti. Oba knížecí synové se stali slavnými vládci, každý jiným způsobem. Václav měl nejblíže k babičce Ludmile. Ta byla už 30 let vdovou, ztratila postupně všechny své děti a její vnuk Václav pro ní byl vším. Předala mu víru a podporovala v něm vzdělanost. Četl knihy slovanské, latinské i řecké. Tyto ctnosti však drsní bojovníci považovali za projev změkčilosti a reptali, že je jako mnich. V roce 921 po tragické smrti knížete Vratislava se měli Ludmila s Drahomírou dělit o moc ve státě, dokud Václav nedospěje. Jejich politické názory se však ostře lišily. Spory ukončila rituální vražda na Tetíně, odvěkém kultovním místě. Tam se prý chovali posvátní bílí koně. I legendární Bělouš Šemík, který ve vyprávění renesančního kronikáře Hájka zachránil svého pána Horymíra ze zajetí skokem z Vyšehradu. Tetín byl také spojen s bájí o krokově dceři, pohanské kněžce Teutě, Tetě. Byla sestrou léčitelky Kazy a věštkyně Libuše. Zajímavé je, že Teta prý uctívala bohyni Klimbu, která měla podobu kobily a přešla do masopustních zvyků jako Klibna. V první třetině 10. století se pověstný Tetín stal sídlem křesťanské kněžny Ludmily i místem její smrti. Vraždu provedli drahomířini vikingští žoldáci, Tuna a Gomon. Pronikli až do Ludmilyných komnat. Strhli ji na zem, omotali jí kolem krku její dlouhý závoj a modlící se kněžnu s obřadnou krutostí uškrtili. Vražda měla formu pohanského obětování ovdovělé ženy. Tento druh rituálního usmrcení existoval jak u vikingů, odkud vrahové pocházeli, tak u starých Slovanů.
Víme, že to mělo dvě podmínky. Jednou podmínkou bylo, že ta oběť bude nekrvavá, což by ukazovalo a vysvětlovalo ten způsob, to uškrcení. Druhou podmínkou ovšem bylo, že ta oběť bude dobrovolná. Tuto podmínku vrahové symbolicky nahradili tím, že Ludmile poskytli čas na modlitbu a k vraždě použili její vlastní závoj. Ten se pak stal atributem jejího mučednictví. Z jejího hrobu se začala linout nádherná vůně, převyšující vůni známých květů, a zněla krásná hudba, připomínající zpěv andělů. V noci byla vidět zlatavá záře vycházející z hrobu a vznášející se nad přirozená světla. Drahomíra rychle nechala na místě hrobu vystavit rotundu svatého archanděla Michaela, patrona boje se satanem a průvodce zemřelých, aby zázraky byly přičítány jemu a ne Ludmile. Lidé přicházející do kostela však viděli, jak v blízkosti hrobu zavražděné kněžny dochází k samovolnému vzplanutí svící a pochodní a mnozí slepí i zmrzačení jsou zázračně uzdravováni. Ludmilina svatost nebyla zardoušena. Podle jiného výkladu byly v pozadí zločinu intriky franských elit a záměr vymazat vzpomínku na východní staroslovenskou tradici, jejímž stělesněním byla právě kněžna Ludmila. K tomu se přiklání i odvážný badatel, kněz František Borák, který v 70. letech minulého století odhalil tajemné šifry v textu Kosmovy kroniky. Šlo prý o celý systém slovanských anagramů, čili přesmiček, ve svislých sloupcích písmen latinského textu. Podařilo se mu sestavit 269 sdělení. Většina odborníků však anagramy odmítá už proto, že jsou nepřesné. Například jméno Ludmila vychází jako Liudmina. Číst jejich obsah je přesto vzrušujícím dobrodružstvím. Václav se podle nich narodil na Moravě a Ludmila byla zabita na pokyn z Bavorska. Obojí nelze vyloučit. Zhruba 3 roky po vraždě usedl na český trůn mladý Václav, který provedl v politice radikální obrat. Nařídil převést Ludmiliny ostatky z Tetína na Pražský hrad a prokazovat jí úctu náležející svatým. Rozvázal také dosavadní vazby s Bavorskem a stal se naopak spojencem saského krále Jindřicha Ptáčníka. Jak se ukázalo, šlo o jasnozřivý krok, protože saský král v soupeření s Bavory vyhrál a ovládl celou říši. Ve Václavovi přitom měl spolehlivého spojence. Na stvrzení nového přátelství mu Jindřich daroval relikvii dávného mučedníka svatého Víta. Byl to akt uznání samostatnosti českého státu. Václav ostatky uložil na Pražském hradě, jehož hlavní kostel nechal svatému Vítu zasvětit. Vítovým ostatkům byla připisována zázračná moc. Tato duchovní pečeť státnosti byla srozumitelná nejen v Sasku, ale v celé Evropě. Renesanční legendy tvrdí, že Jindřich Václavovi daroval také korunu bývalého krále Svatopluka a český kníže tak mohl navázat na státnost Velké Moravy, přetrženou za vlády Svatoplukových synů. Roku 880 vydal papež Jan VIII. Pro krále Svatopluka bulu, známou pod jménem Industrie Tue. Tato bula si počíná velmi diplomaticky, oslovuje Svatopluka jako milovaného syna svatého otce a přijímá Svatopluka s jeho panstvím pod patronát svatého Petra. To bylo mimořádně významné a důležité, protože v raném středověku to znamenalo prohlášení nezávislosti. Čeští panovníci se považovali za samozřejmé dědice buly udělené Svatoplukovi. Platili proto do Říma symbolický peníz svatého Petra, vnější znak papežského patronátu. Nebylo náhodou, že Karel IV. Stanovil za neoddělitelný základ státu vedle Čech také Moravu a symbolem jejich jednoty prohlásil svatováclavskou korunu. Spojení prvních Přemyslovců s Velkou Moravou potvrzují i nálezy hrobů z 10. století, objevené v zahradách Pražského hradu. Kde ty pohřbené osoby jsou vybaveny klenoty skutečně moravského rázu. Byly dokonce vyslovovány i soudy o antropologických podkladech takového příbuzenství. Objev ostatků velkomoravského vládce v lokalitě Sady u Uherského hradiště nese stejné tělesné znaky, jaké nacházíme u Přemyslovců. Například zúžený zvukovod. Je tedy možné, že Václavův dědeček Bořivoj a moravský král Svatopluk byli pokrevní příbuzní. Někteří o tom nepochybují. Doktor Josef Staněk označuje Václava za přímého nástupce velkomoravských králů. Chtěl zřídit v Praze staroslovenské biskupství a přenést sem duchovní centrum z Maďary ohrožovaného Velehradu.
Kristiánova legenda z 11. století vypravuje o Václavově tažení proti kouřimskému knížeti, který chtěl své panství odtrhnout od Čech. Oba vůdci se rozjeli proti sobě s kopími v rukou. V určitém momentě však kouřimský kníže strhl svého koně, seskočil z něj, padl na kolena a Václavovi se zcela podmanil. Uviděl po Václavově boku dva anděly ochránce a na jeho čele zlatý kříž. Legendy věnují nejvíce místa Václavovým dobrým skutkům, při kterých ho provázel rytíř podivem. To inspirovalo i koledu o dobrém králi Václavovi ve vzdálené Anglii. Motiv se tam dostal s družinou princezny Anny, dcery Karla IV. Ta si vzala anglického krále Richarda II. A je známá jako dobrotivá královna Anna Česká. Úcta ke svatému Václavovi jako ochránci českého státu se od 11. století stala samozřejmou součástí naší kultury. Stará Boleslav je starobylým poutním místem, kde se připomíná Václavova smrt a uchovávají památky na něj. Zvláště paládium země české. Dar svatého Metoděje kněžně Ludmile, který prý Václav nosil na hrudi. Podle některých archeologů však je také možné, že svatý Václav se narodil ve Staré Boleslavi. To znamená v místě, kde nakonec nalezl i svou smrt. V 10. století zde stál hrad střežící Labský Brod na cestě do Prahy. Později ho spravoval Václavův mladší bratr, který mu dal své jméno – Boleslav. Podle kronikáře Kosmy sem byl Václav pozván na oslavu narození Boleslavova syna. Ten přišel na svět v předvečer usmrcení svého strýce a proto dostal po vraždě podivné jméno – Strachkvas. Stal se knězem a snad je autorem legendy o svatém Václavu, ukrytým pod pseudonymem Kristián, křesťan. Václav byl zavražděn ráno po oslavě cestou na brzké ranní modlitby. Motivy činu nejsou jasné, možná šlo jen o osobní roztržku. Mnozí vidí v jejím pozadí Drahomíru, které připisují vinu za spor jejich synů. První staroslovenská legenda ale popisuje její zoufalý nářek nad Václavovou smrtí a tvrdí, že vrahové prý chtěli zabít i ji, což Boleslav nedovolil. Alternativní vykladači obvinují z vraždy jinou ženu, saskou kněžnu Adilpurg, která prý chovala pověstnou germánskou nenávist ke staroslovenské tradici. O tom však nemáme žádné doklady. Vraždu asi zorganizovali vlivní velmoži stojící v opozici vůči Václavovi, ať už měli důvody náboženské nebo politické. Možná hájili i cizí zájmy, nejpravděpodobněji bavorské. Využili horlivost Boleslavova mládí, v době vraždy mu mohlo být pouhých 14, maximálně 20 let, a přesvědčili ho, aby provedl násilný převrat. Jako bezvousého chlapce ho zobrazují ilustrace takzvaného Wolfenbittelského rukopisu, který nechala zhotovit Boleslavova snacha, kněžna Emma, k poctě svatého Václava. Výjev i text rukopisu tvrdí, že Boleslav nebyl přímým vrahem, pouze bratra zranil. Někteří historikové vystoupili s tak výraznou obhajobou knížete Boleslava, že se bratrovražda zdá činem téměř záslužným. To je ale třeba uvést na pravou míru. Boleslav byl ambiciózním mladíkem, který byl do plánu vraždy zapleten. Po jeho neúspěšném útoku na bratra vstoupili do hry předem připravení profesionální zabijáci. Václav se chtěl před nimi ukrýt v kostele, který však byl uzamčen. Možná na Boleslavův příkaz. Zemřel s rukou marně svírající kruh chrámových dveří. Stalo se tak v pondělí 28. září. V předvečer svátku archanděla Michaela, průvodce zemřelých, ke kterému prý Václav na hostině pronesl přípitek v předtuše smrti. Rok je nejasný. Uvedené datum připadá na pondělí v letech 929 a 935. V roce 929 Václav získal od krále Jindřicha Vítovu relikvii a zasvětil mu kostel. Kdyby téhož roku zemřel, nemohl by se často veselit při výročí posvěcení chrámu, jak píše první staroslovenská legenda. Václavova vláda ovšem mohla trvat déle. Autentický pramen, který vznikl krátce po Václavově době, to je kronika Vidukinda, saského mnicha z opatství Korvej, popisuje nebo uvádí Václavovu smrt v souvislosti s rokem 936, ovšem text té kroniky praví, že to bylo někdy tehdy. Druhá staroslovenská legenda uvádí přesnější vročení, které při přepočtu z východního datování odpovídá roku 935. Na podzim toho roku se zhroutil, raněn mrtvicí, Václavův přítel, saský král Jindřich. Možná po zprávách o vraždě. Po roce 936 již byli král Jindřich i kníže Václav určitě mrtví.
Franské prameny zmiňují jako českého vládce Boleslava, který vedl válku s Jindřichovým synem, císařem Otou I. Byl poražen a pomalu si uvědomoval nesmyslnost zločinu, do kterého byl vmanipulován. Nechal vyzdvihnout bratrovi ostatky a přenést je do Prahy, což znamenalo začátek úcty k zemřelému jako ke svatému. Bylo to doprovázeno řadou zázraků. Brzy poté nastal obrat ve vztazích s císařem Otou. V bitvě proti Maďarům roku 955 už Sasové a Češi bojují jako spojenci. Okolnostmi tak byl Boleslav doveden ke stejné politice jako Václav. Jakoby nad průběhem všech těchto událostí bděl světec sám. Nakonec se dceři knížete Boleslava a neteři svatého Václava, první české diplomatce, mladě, podařilo v Římě dojednat založení samostatného biskupství nad Světcovým hrobem v Praze roku 973. Otázku roku Václavovy smrti nicméně nelze jednoznačně rozhodnout. Legendista Kristián, patrně Boleslavův syn Strachkvas, uvádí rok 929, který se stal na staletí symbolickou připomínkou Světcova odkazu. K nečekaným odhalením vedl průzkum památek na knížete Václava. Svatováclavský meč historikové pokládali za zbraň z doby Karla IV. Nejnovější analýzy však prokázaly, že meč pochází z 10. století a Václavovi tedy opravdu patřil. Uchovává se také jeho kroužková zbroj, patrně z velkomoravských dílen, a přilba, kterou nosil do boje. Ta se poměřovala s jeho lebkou. Tehdy bylo běžné, že do té přilby se nosila ještě nějaká textilní nebo plstěná vycpávka, která vlastně měkčila ten prostor mezi hlavou toho nositele a samotnou přilbou. Druhý pokračovatel Kosmův líčí ve své kronice zázrak svatého Václava v bitvě s Uhry. Václav byl spatřen v brnění s přilbou a mečem a v pravici držel vlastní praporec. Svatováclavský praporec se bohužel do dnešních dob nedochoval, nicméně na Pražském hradu je uložen prapor svatého Jiří, na jehož jedné straně je vlastně připevněna kroužková zbroj. Jde o zlatem lemovaný kříž z kroužkového pletiva, stejného původu jako brnění svatého Václava. Ovšem na druhé straně praporu, který chrámu daroval Karel IV., je červený látkový kříž svatého Jiří. V tomto spojení se možná skrývá ztracený praporec svatého Václava. Z historických památek známe vyobrazení svatého Václava. Legendy vypravují o jeho činech, o jeho dobrých skutcích. Ale jaký byl kníže Václav ve skutečnosti? Díky zachované lebce a odkrytým částem kostry z hrobu ve svatováclavské kapli máme představu o jeho podobě. Známý antropolog Emanuel Vlček hovoří o vysokém muži s podlouhlým obličejem, světle hnědými vlasy a modrýma očima. Ta lebka je náleží antropologickému typu, který, jak se zdá, nesl sebou dlouhé, štíhlé, vysoké postavy. Z nalezené stehenní kosti lze dovodit, že kníže Václav měřil asi 190 cm. A protože tehdy tedy průměrná výška byla mužů byla 165 cm, no tak ten Václav tedy zřetelně přečníval. I tvůrci Václavových soch studovali jeho lebku. Na dílech Parléřových i Myslbekových vidíme obličej, který odpovídá rekonstrukci Václavovy podoby. Je z nich zřejmé, že patřil ke vzácnému antropologickému typu dlouholebých, který si ve 20. století přivlastňovali nacisté jako vzor árijství. V dávných dobách přitom byla tato vlastnost mnohem častější než dnes. Vyskytovala se celkem běžně u evropských, ale i blízkovýchodních populací. Dlouholebost mizí okamžikem, kdy nastává mezi populacemi kontakt a především s urbanizací. Jakmile lidi začnou žít ve městech, antropologicky se jim zkrátí lebky a zkazejí zuby. Nikdo neví proč, nikdo neví, čím je to způsobeno, ale je to úplně všude. Podařilo se to doložit v Evropě, ale tuším, že je to třeba doloženo i v mongolských městech, nebo respektive v ruských městech pod mongolskou nadvládou. Je to zřejmě nějaký univerzální proces, kterému my nerozumíme, ale který musíme nutně registrovat. Analýza Václavovy lebky ovšem přinesla další záhadu. Antropologové objevili úplné srůsty lebečních švů, odpovídající 60 až 65 letům, což odporovalo jeho předpokládanému věku v době smrti. Šlo o genetickou anomálii předčasných srůstů, kterou můžeme najít také na lebce Václavova otce Vratislava. Do přemyslovského genofondu byla vnesena babičkou Ludmilou. Ta navíc trpila endokraniózou, atypickým stluštěním čelní kosti, které jí patrně způsobovalo velké bolesti hlavy.
Stomatologické zkoumání a další antropologické znaky stanovují reálné stáří knížete kolem 40 let. Zhojená zranění nasvědčují, že šlo o aktivního bojovníka. To by odpovídalo popisu legend, podle nichž byl Václav v mnoha bitvách slavný vítěz. To, co je zajímavé, je, že na té lebce jsou stopy dvou zranění. To jedno zranění bylo způsobeno úzkým, dlouhým, hrotitým předmětem, hrot kopí, hrot meče, něco takového. To druhé zranění, které se hojilo delší dobu, bylo způsobeno úderem tupým, velkým předmětem, nejspíše nějakým kyjem nebo něčím takovým. Neuvěřitelné zprávy o světcově pomoci v bojích prolnuly v mentalitě středověku s dalšími tradicemi. Svatováclavský chorál se stal středověkou hymnou českého státu a Václav jeho věčným panovníkem. Ochranným štítem země, oživlým mečem Excaliburem z keltských artušovských bájí, ale i vůdcem mýtických rytířů, připravených v hoře Blaník na příchod Armagedonu, poslední bitvy dějin. S touto tradicí by mohl souviset i nedávný objev zavražděných bojovníků z 10. století, kteří, jako blaničtí rytíři, spí věčný spánek na hradišti v Budči. Snad jde o pobyté členy Václavovy družiny. Ta otázka toho hromadného hrobu na Budči je neobyčejně pozoruhodná. Jsou to skutečně muži mladého a zralého věku, vesměs, tedy nesoucí na svých pozůstacích stopy násilných zásahů. Druhá staroslovenská legenda zmiňuje, že Václav splodil s nejmenovanou dívkou syna z Braslava. O jeho osudu není nic známo. Pokud by povraždění muži na Budči patřili k Václavovým bojovníkům, pak by mezi nimi asi byl i jeho možný syn Zbraslav. Vztyčení Myslbekova pomníku svatého Václava v Praze roku 1912 bylo hrdým vstupem národa do moderních dějin. Po vzniku republiky se ale postava knížete Václava stala terčem útoků pokrokářů, kteří proti ní účelově stavili husitství. Přitom i husité svatého Václava ctili jako dědice českého a Václavův obraz nosili na svých pavézách. Nesmyslné spory ukončily až velkolepé oslavy svatováclavského milénia roku 1929. Záštitu nad nimi převzal sám prezident Masaryk. Bylo to gesto usmíření a navázání mladé republiky na tisíciletou českou státní tradici. Slavnostní průvod tehdy na Pražský hrad vycházel z Vyšehradu podle korunovačního řádu Karla IV. V jeho čele tedy nebyl král, který by měl být korunován, ale lebka svatého Václava. Někdy se tomu dokonce říká republikánská korunovace. To bylo ještě umocněno tehdejší dostavbou chrámu svatého Víta na Pražském hradě. Přišel však rok 1933 a v sousedním Německu byl zvolen do čela státu diktátor Hitler. Následoval Mnichov a okupace. Nacisté se viděli ve Václavově dlouholebosti, Heydrich se však chytře obával jeho vlivu. Celkem správně pochopil, že jakákoliv zmínka nebo jakékoliv použití svatováclavské tradice je vlastně kříšením české státnosti. Václavovo spojenectví se Saskem nacisté vykládali jako vzor poddanosti Německu a dokonce mu chtěli připsat germánský původ. V povědomí obyvatel ale zůstal skutečný světec, bojovný ochránce svého lidu. Když v červnu 1942 němečtí vojáci ohledávali těla padlých československých parašutistů, pachatelů atentátu na německého netvora Heydricha, našli u Jana Kubiše útlou knížečku, jejíž zakrvácený titul se zachoval dodnes. Život svatého Václava knížete českého. Zatímco nacisté Václava falzifikovali, komunističtí dějepisci se ho snažili vymazat z paměti. Marně. Světcův pomník na pražském Václavském náměstí se stal svědkem přelomových událostí doby. Lidé byli intuitivně přitahováni duchem odvěké ochrany v tragických i slavných okamžicích. Při vzniku republiky i ve dnech německé okupace. Po obsazení vojsky Varšavské smlouvy i při pádu železné opony. I bezvěrci v těchto osudových chvílích pociťovali Václavovu sílu, vedení a svatost. Roku 2000 byl svátek Václava vyhlášen dnem české státnosti. I 42. mechanizovaný prapor armády České republiky nese jméno svatováclavský. Budoucnost národa je spojením se svatováclavskou tradicí navázána na starobylé právo a nezbytnou kontinuitu dějin. Bojovník, vévoda, svatý Václav.
tisíciletý ochránce naší existence, spolu s babičkou Ludmilou uctívaný světem západu i východu, katolickou i pravoslavnou církví. Patří všem Čechům, Moravanům a Slezanům. Pod jeho prapor náležíme. Bez rozdílu postavení, majetku i vyznání. Každá mučednická smrt, oběť čistého člověka, oživuje srdce národa a chrání ho. Budeme-li ve stopách svatého Václava bránit, co nám patří, a neprosit o cizí, bude i nám dobře. A on, věčný panovník, nedá zahynout nám ani budoucím. Další stovky oblíbených pořadů sledujte na iPrima.cz. Je na co se dívat.